Dolní Bojanovice jsou každý rok provoněné nejrůznějšími dobrotami, jako je guláš, ovar či výborný svařák. Sousedské setkání organizuje vedení obce jako poděkování místním občanům. Každý rok tu panuje pohoda a dobrá nálada. Ani ten letošní ročník nebyl výjimkou. Poděkování místním občanům formou příjemné venkovní události, kde je dobré zábavy i jídla více než dostatek. Taková byla na začátku představa vedení obce. Té se drží dodnes a sousedské setkání si tak vydobilo pevné místo ve zdejším kulturním kalendáři a doplňuje tak sváteční atmosféru ke konci roku. Jsme tady opět na tradiční akci na sousedském setkání, které ke konci roku pořádáme. K letos máme takovou specialitu, že ulička Žabácká se zorganizovala a navařili nám kyselicu, guláš, svařák a jinak klasicky tady máme maso pečené, grilované, uzené, ovár, ten je takový asi nejoblíbenější, dva druhy gulášů hovězí a srnčí, a co tady ještě máme, svařáky několik druhů, punč, buchty a patenty. Sousedské setkání není jen o dobrém jídle a pití, ale především o potkávání se s blízkými a s kamarády. To vše doprovází také kulturní program. Teď právě začala hrát cymbálová muzika Stupava ve foaje obecního domu a jinak nám tady tradičně už každoročně vyhrávají harmonikáři. Letošní ročník svým kuchařským uměním obohatili sousedé z ulice Žabácká. Ti si kromě občerstvení nachystali také stylové kostýmy. Ulice Žabácká je speciální ulice v Dolní Bojanovici. To je nejdelší ulice v Dolní Bojanovicích. Od začátku nevíde až do konce, ale jenom kvůli tomu, že ta ulice zatáčí, takže není tak přehledná. No a jinak velmi zvláštní, protože když potřebuji něco od kamaráda, zavolám mu telefonem, tak mě položí telefon a ne, že v telefoně odepíše, že zavolám za chvíli. On mě odepíše, že přijdu za chvíli. Dojde na besedu, chci se o něco zeptat. No a mezi tím je tam druhý, třetí, ten vytáhne stůl, druhý lavku, kořálku, no a tak tam hospodaříme. No. A na třetí den mě volá, co stěl, říkám, no co se hlásil, zase jsem moc po něm nepotřeboval, takže tak funguje ulice Žabácká. A co tady nabízíte? Co nabízím, máme tady vepřový guláš, máme valašskou kyselicu, bez masu kyselicu, máme svařák, ochutnejte. A pravou borčickou slihovicu tady máme. Kromě sousedů z ulice Žabácká se zapojili také pracovníci obce a místní zastupitelé, kteří nachystali bezpočet dobrot. My nabízíme guláš, měli jsme hovězí, ten jsme doprodali a teď máme srnčí. A je o to velký zájem? Tak o ten srnčí je větší zájem než o ten hovězí. A máte ho dost? Máme ho dost. Co jste si tady pro dnešek připravili? Sami vidíte, samé dobré dobroty, vepřové maso, kýty. Prasátko, vepřové, co to hodoláčí. A kolik jeho zapotřebí pro takovouhle akci? No, nedokážu říct, ale každý rok je to čím dál víc, takže jako letos bylo 5 kýt, příští rok možná bude 6-7, uvidíme. Sousedské setkání je určeno místním obyvatelům a jejich hostům. A co se vám nejvíc líbí? Tak tady to, ta pospolitost těch lidí, jo, že tady se potkají někteří lidi, kteří se celý rok neviděli. Co už jste tady všechno dneska ochutnala? Já? Zrovna guláš tady z Žabácké ulice, mají ho teda ostřejší, ale bude se dobře pít po něm. A uzené a svařák, ten tu miluju, ten je dobrý. Odkud jste sem přijeli? No, my jsme z Hradce, nad Moravicí, u Opavy. A vy jste sem přijeli speciálně na tuto akci? Vlastně. A co se vám na ní nejvíc líbí? Tak my tu máme přátelé, mají tady dobré víno, dobrou atmosféru. No, je tady fajn. A co už jste tady všechno ochutnali? No, my jsme teď přijeli, takže teprve svařák. A jak vám chutná? Výborný. Jedním z vrcholů sousedského setkání je také ohňostroj, na který se těší všichni přítomní.
Já bych chtěla poděkovat všem spolupracovníkům, mým zastupitelům, ale také všem spolupčanům, kdo nás podporoval, a poděkovat za všechno, co se podařilo, a popřát do nového roku všem spolupčanům hlavně hodně zdraví, pohody, dobré mezilidské vztahy, to si myslím, že je hodně důležité, a aby se nám tady v Borovicích dařilo.